Čavičko, se tam hledu kafičko a dneska, zase takhle radši. Dneska tady máme, jaký je váš mentální věk? Se nevíte, tak mentální věk je to, že třeba mě plácnu, že mi je 100 let, ale můj mentální věk může být třeba 10. Ano, takže dobře, 100 mi není, ale to se jen tak plácat. OK, beru si tušku a papír a jdeme na to. Já to nebudu obkecávat, dejte like on virtus. Vrdeme na to, okej, to se dvě naprosto odlišná čísla. Někdo navenek vypadá poměrně... Napište si někde vedle na kousek papíru. Písmena A, B, C, D, E a F. A podle toho, jak odpovíte, si ke každému písmenku dělejte čárky. Dobře, okay. To vám pak na konci usnadní počítání vašich výsledků. Jste tedy připraveni? Tak spouštíme test. První otázka zní, jak vyjadřuješ nadšení? Pečlivě si vyberte jednu odpověď, která vás nejvíce vystihuje a udělejte si čárku pod daným písmenem na papíře. Můžete se dělat taky, jestli chcete. Starý to na začátek a můžete taky. Utěší. Za A lízátko, za B plišák, za C telefon, za D šperky, za E květiny a nebo za F televize. Ok, jelikož moc nekoukám na televizi, takže asi ten telefon mě asi tak jako potěší. A telefon je... Proce! Ok. Co máš na Vánocích nejraději? Za A spoustu dárků, za B legraci a pohádky, za C kdo řekl, že mám rád Vánoce, za D jídlo a že mají děti radost, za E, že se rodina sejde pohromadě, a nebo za F ten klid. Ečko, že se prostě rodina... Jako spoustu dárků mám rád, tak jako takhle, tam asi nebylo řečeno, že se můžu dělat dvě věci, jo, ale já bych dal, že dárky... Na co se v životě nejvíce těšíš? Za A na všechno, za B na lásku, za C na zaměstnání, za D na rodinu, za E na klid, a nebo za F na smrt. Ok, jako na všechno se ne, já jsem na rodinu, na klid, na smrt, na zaměstnání, asi na lásku si myslím, takže jo. Tak je dobrý, takže pátá otázka. Jak vyjadřuješ smutek? Za A hodně nahlas brečím. Za B urazím se a s nikým nemluvím. Za C složím smutnou píseň nebo poslouchám smutné písně. Za D mluvím o tom s kamarádem. Za E snažím se s tím vyrovnat sám. A nebo za F dívám se z okna. Asi snažím se s tím vyrovnat sám. Že Ečku. Chci dělat spolu, třeba když to nezdělá, tak se tam se mnou teda. Se tam může to mluvit. Proto bych vás tady povolal, mě to úplně jedno. Jaké je tvoje vysněné povolání? Za A kosmonaut nebo princezna? Okay. Za B zpěvák? Za C cestovatel? Za D právník? Za E zahradník? A nebo za F nevím? Počkej, to jsem se stopnul. Kosmonaut, zpěvák, cestovatel, právník, zahradník, nevím. Jakože takhle, jestli se počítá nevím, jakože... Ani jednu bych si z toho asi nevybral, protože kosmonaut, to bych musel mít hodně, jakože takhle, já jsem ve čtvrté třídě a zatím jsem měl samý jedničky vždycky, jo, ale to bych měl, kámo, to bych tyve nebyl youtuber, jakože ani bych to netop, ani bych nezapísnil, protože já bych se musel učit. Zpívák, cítím se celkem trapně na veřejnosti, protože moje zpívání není nejlepší. No dobře, střih, cringe, no takže počkej. Potom, cestovatel, no to není ani snad povolání, právník, taky dobrý známky, zahra, vůbec, a nevím, dobře, dávám prostě nevím. Až se to čerku všetko. Nemno, samička, co je podle tebe na světě nejdůležitější? Za A vzhled, za B láska. Za C znát svůj životní cíl, za D mít domov, za E rodina, a nebo za F
klid a mír. Asi rodina, prostě rodinu, abych neobětoval. My jsme hráli to a to nebo to a řeklo by se zachránit svoji rodinu, zachránit sebe, zachránil bych rodinu a sebe bych se nechal zabít. No takže tak. Na co se v televizi nejraději díváš? Za A pohádky, za B animované filmy, za C komedie, za D dokumenty, za E seriály, anebo za F telenovely. Takže, pohádky jako ano, animované filmy taky, komedie taky se kouknu, dokumenty taky někdy, ale nic moc ne, seriály hodně sleduju a telenovely, asi seriály sleduju fakt hodně. Ne, já už to nechám. Já to možná, škrtám to, dávám si pohádky. Tak. Jako pohádky já hodně koukám. Ne úplně pohádky. Ne, pohádky ne. Anebo ne, tak. Anebo na filmy. Dobře, takže jo, dobře. Dál. A jsme na konci testu. Nyní se podívejte na váš papír a spočítejte si, kolik čárek máte pod každým písmenem. OK. 1, 2, 2, 0, 2 a 1. Napište dolů do komentářů. Za prvé, co vám vyšlo za věk a za druhé třeba, co jste měli pod A, co jste měli pod B, co jste měli pod C, pod D, pod E, pod F. A napište mi, co vám vyšlo za věk. To písmeno, pod kterým je čárek nejvíce, značí váš mentální věk. Ok, mám problém. Já mám B, C a E, mám dvě, takže mám problém. Pokud jste si napočítali nejvíce čárek pod písmenem A, váš mentální věk je 5 až 8 let. Ok. Jsi ještě velmi naivní, necháš se snadno ovlivnit a ve většině situacích se chováš hodně dětinsky. Ale je to přeci krásné období. Pokud je ti 5 až 8 let, tak jsi zcela normální. Pokud jste si napočítali nejvíce čárek pod písmenem B, váš mentální věk je 11 až... Já vím, co musím říct, mám pod B, pod C a pod E. Dobře, takže buď. 15 let. Jsi veselý a pomalu se začínáš zajímat o holky nebo o kluky. Poznáváš svět asi na rozhraní dítěte a dospělého jedince. Máš vlastnosti z obou etap lidského života. Pokud je ti kolem 11 až 15 let, tak jsi zcela normální. Ale pokud ne, tak se nad sebou zamysli. Pokud jste si napočítali nejvíce čárek pod písmenem C, váš mentální věk je 18 až 22 let. Tvoje tělo už dospívá, ale duchem jsi stále mladý a neskušený. Toužíš potom poznat život a zařadit se do společnosti. Pokud jste si napočítali nejvíce čárek pod písmenem D, váš mentální věk je 28 až 33 let. Okay. Jsi zralý a zkušený. Víš toho dost o životě, ale stále málo o sobě. Umíš se prosadit a dobře pracovat. A už možná i jsi připravený na rodinu. Pokud jste si napočítali nejvíce čárek pod písmenem E, váš mentální věk je 40 až 50 let. Jsi už velmi zkušený a chytrý. Mnoho toho víš a jsi schopný předávat své znalosti ostatním. Ale už jsi tak trochu znavený životem a cítíš to na sobě. Pokud jste si napočítali nejvíce čárek pod písmenem F, váš mentální věk je 70 až 80 let. Jsi už velmi unavený. Mnoho si toho zažil a poznal. Není už moc věcí, které máš chuť objevovat. Spíše se ti honí hlavou, že chceš už jen v klidu dožít. Tak, jak jste Takže, teď vám něco musím říct. Jak jste dopadli, napište do komentářů. Takže, na mý video. Takže, za prvé, buď mi je 11 nebo 15 let, nebo mi je 20, nebo mi je... asi na rozhraní dítě, ale pýtali 22 let. Nebo mi je 18 až 22 let, a nebo mi je... Pokud jste si napočítali nejvíce čárek pod písmenem E, váš mentální věk je 40... A nebo mi je 40 až 50, protože já mám u B, u C a u E mám 2. Takže to znamená, že...
Já vám Rilly řeknu můj věk, jo? Mě 10. Rilly mě 10 a prostě ono mi to vyšlo buď 11 až 15, nebo 18 až 22, nebo 40 až 50. Já jsem to prostě řekl špatně, jak se mluvám. Takže, já fakt nevím, jako co mám na to říct, jako proč zaznamenám můj Discord. OK, takže jestli vám video líbilo, tak dejte like a odběr, já se pročeštu dalšího videa. A já se k tomu nebudu vyjadřovat. Nashledanou!